Dobrý den, jmenuji se Karel Lufek, jsem ze Zahradní Oli a toto malé video vám ukáže, jak si nachystat té kusy a zapojit do modulového systému. Přijdou vám hadičky, přijde vám té kus. Vezmeme si zapalovač, protože je třeba nahřát konce hadiček, aby se nám to dobře dělalo. Tak já vám to ukážu. Vezmeme zapalovač, nahřejeme. Vezmeme té kus. A hezky ho nasadíme. Takhle. To stejný uděláme s druhou. A tak a to též. Takhle si vlastně uděláme ty dílce a vzdálenosti hadic. Vezmeme si modul, který zasadíme do záhonu. Pak vezmeme hadičku s té kusem, nasadíme ho do centrální hadice, zatlačíme, vezmeme elektropásku a elektropásku si to dotáhneme. Tak. Dotáhneme. Tak. A máme nachystáno. Pokud by to protýkalo, vezmeme kombinačky, šroubovák a dotáhneme ještě více.